Naším hostem je pan Robert Vychytil, šéf kandidátky za Občanskou demokratickou alianci ve Zlínském kraji. Pan Robert Vychytil, dobrý večer. Dobrý večer. Jste lídrem kandidátky ve Zlínském kraji. Jaké je vaše povolání? Současné povolání je stavbyvedoucí u stavební firmy. A vaše profesní minulost? Profesní minulost, byl jsem voják z povolání cca 25 let i se školama. V jaké hodnosti jste končil? Končil jsem v hodnosti majora. Kandidujete ve Zlínském kraji. Každý kraj v České republice je trošičku jiný, v něčem rozdílný. Co je zvláštního právě na Zlínsku? Ve Zlínském kraji je ta zvláštnost, že je většinou krajem zemědělským. Není tam rozvinut tak průmysl, jak v ostatních krajích. Myslíte si, že to je spíš problém toho kraje, nebo spíš výhoda? Zdá se mi, že je to tradiční věc, která na Zlínsko patří. Myslím si, že je to spíš nevýhoda. Protože vidíme to dneska na každém kroku počasí. Málo vody, váhy. Zemědělci neustále bojují s počasím, bojují s nepřízní vlivu i ostatních, což jsou ceny na světových trzích. Takže zemědělci v tomto to mají horší než zaměstnanci průmyslu. Co si myslíte, že by bylo dobré pro Zlínsko udělat pro to, aby ten průmysl se tam mohl líp rozvíjet? Ideální by byla dostavba infrastruktury, což znamená dálnice. A to je ať už spojení se Slovenskem, nebo spojení dál s Jižní Moravou. Což by teoreticky mělo přilákat investory. Ano. Když o tom mluvíme, mám pocit, že jedno ze sil volebního programu Občanské demokratické aliance spravedlivé mzdy, to je asi velký problém pro Zlínsko. Zlínský kraj, pokud sledujeme, je na druhém, třetím místě v nejnižším mzdách v republice. Takže práce víc než dost. Pokud byste se dostal do poslanecké sněmovny, máte určitě za koho bojovat. Co byste řekl o lidech z vašeho kraje? Lidé z našeho kraje jsou pracovití. To za prvé. Bohužel ty mzdy je sráží na kolena a proto odchází za prací do větších měst, ať už je to Brno, Praha. Takových případů znám mnoho. Volby jsou náročné období. Jak se na tento maraton připravujete? Sportovně. To znamená, sportujete? Sportujete rád? Sportuji. Plavání. Jízda na kole. Občas inline brusle. Když se řekne Zlínský kraj, co by si měl vybavit každý občan České republiky? Jako patriot kroměřížský samozřejmě, kroměřížský zámek, zahrady, které jsou zapsány v registru UNESCO, lázně Luhačovice, Baťův kanál, to jsou takové nejznámější. V čem by podle vás měla být Občanská demokratická aliance jiná pro voliče? Čím by měla být přitažlivá? Občansko-demokratická aliance už svým heslem nejde to škrklí, musí to jít. Už tím je přitažlivá, protože ne sliby, ale z volebního programu, co jsou v statě, já si myslím, že budou splněny, protože to nejsou žádné plané slova. Jsou to věci, které se splnit dají. Jaké si myslíte, že bude dominovat letošním volbám téma? Myslím si, že to bude jako každý volby. Peníze, peníze, peníze. Bude se slibovat, slibovat a slibovat a ve finále zůstane jenom u těch slibů. Čili řečeno jazykem
programu Občanské demokratické aliance bude se hovořit o spravedlivých mzdách, o spravedlivých důchodech. Jaký máte názor na zavedení eura? Zavedení eura, už aby to bylo. Už aby to bylo. Pořád se otálí, není s čím. Pokud chceme mít platy aspoň na dohled, jak v Německu, v Rakousku, musíme zavést euro. Některé pravicové strany, a nejenom pravicové, volají po tom, aby Česká republika vystoupila z Evropské unie. Co si o tom myslíte? Být středem Evropy a nebýt v Evropské unii, to je bláhové. To nemůže být mysleno ani vážně. Jste 50-letý chlapík, téměř 50-letý chlapík. Co vy a vaše rodina? Děkuju za optání. Jsem 25 let šťastně ženatý, mám dvě děti a daří se mi dobře. A na závěr poslední otázka. Jaké jsou vaše cíle, vaše přání, vaše sny do budoucna? Cíl je jasný. Vyhrát volby a sen je takový krásný akvapark, jak má pan předseda. Pan Robert Vychytil, lídr kandidátky ve Zlínském kraji. Pan Robert Vychytil, loučím se s vámi, přeju vám šťastnou cestu domů do vašeho krásného kraje a děkuji za vaši návštěvu. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.